Zdravíčko. Dnešní díl z planety Pekárny začneme trochou akce. Mám totiž v plánu zajít disablovat Blaze Spawner v Nedru, který tu máme. Tam sice někdo dal pár pochodní kolem, ale to podle mě nestačí a když se přiblížím, tak to ty Blaze spawnne, protože oni se spawnují ve světle 11 a níž. A to těch pár torček nezařídí, takže jsem si vzal glowstony, které mají o jedna silnější světlo než torčka, takže došáhnou ještě o jeden dílek dál, jakoby. A nemám fire resistance potion, tak se ještě musím vrátit. Dělá se mi v potion braving standu, takže ještě se pro něho skočím. No, ale abych to dopověděl, a to pak vystříhám, nebojte, nebudem se vracet celou cestu. Takže nejprve mám v plánu teda zasvítit nebo zadisablovat pomocí glowstoneů ten Blaze Spawner. Pak si prohlídneme trošku v nedru pár jenom takových jednoduchých úprav, co jsem tam udělal na Wither Skeletony, aby se snadněji dali sbírat. Už mám dvě Wither Skeleton v hlavě, ještě mi chybí třetí, abych mohl vyrobit vidra a mít potom z toho maják. To je teda jedna věc a tady prší a něco tu zombík tu dopadl špatně. No a další věc je, tady jak víte máme veřejnou enchantovnu u spawnu, veřejnou kovárnu, tady je vlastně příchod ze spawnu. A logicky tu chybí ještě veřejná likérka, veřejný prostě na poušny věc. Takže mám v plánu sem dohodit ještě brewing stand, aby si mohli nováčci, kteří ještě nemají ani glowstone, teda tu zlatou tyčku, tak aby si mohli, která je potřeba na vyrobení, a to asi stlumím zvuk typu, kdo ví, jestli mě bude slyšet, já radši uberu. Snad. Tentokrát poprvé natáčím, takže nenatáčím zvlášť zvukovou stopu, komentářovou, ale točím to dohromady hned, takže nemám možnost to pak upravit, abych přehlušil ten déšť, tak uvidíme. A takže tam dám ten brewing stand k tomu a ještě mám v plánu vyrobit truhlu, do které bych dal základní sadu, takovou uvítací pro případného nováčka, ať může začít už s nějakým železným vybavením pro začátek třeba. Viděl jsem totiž teďka poslední rohlíkovo video, kde teda jsem se dozvěděl, že stále ještě přijímáme nové členy, takže máte-li zájem hrát tady třeba se mnou, můžeme si něco společně stavět a podobně, tak dneska uvidíte i malou uvítací sadu, která vás tu bude čekat, snad jestli se mi to podaří realizovat správně. Takže už jsem tady, vytáhnu si z brewing standu hotové, co pak server přemýšlí, tak 8-minutovou fire resistance, připravím si ji. Teoreticky mám teď 3x8, 24 minut ohňové odolnosti. A teď to zase bude chvíli trvat, než se tam dostanu, takže se uvidíme v nedru. Ještě malá vsuvka, vzpomněl jsem si totiž, že jsem rohlíkovi neslíbil, že jsem mu říkal, že natočím se svými shadery procházku jeho domem, aby viděl, jak to vypadá s jinými shadery, než jsou jeho shadery. Tady malá ukázka pro začátek efektu světelných paprsky slunce a vlnící se listí a podobně, ovšem daní za to je občas trhání, výkon není valný, ale teď tedy vzhůru k rohlíkovi, já to vystřihnu a uvidíme se až u jeho domu. Zde malá ukázka vody, shaderové, jak se to hezky všechno zrcadlí a vlní,
Pěkné, pěkné. A tady někde by se měla vynořit rezidence Hermiony. Podle mapky, tady jsem ještě nikdy nebyl, tak jdu tak nějak naslepo, ale uvidíme, co teda zatím postavila. Myslím, že to má ještě rozestavěné. A každou chvíli, tak jsem pustil nahrávání, že jako se to někde vynoří před námi, že to bude už něco. Veliké zahrádky. Uká, ježiši, fíha. To je velká věc. Tam nahoře je taky něco, ale podíváme se teďka zhora trochu. Aha, tady je prasečák. A kravák. Živočišná výroba. No a tady vzniká nějaká dosti členitá věc. To bude efektní. Vypadá to zajímavě. Na to vylez, to je zatím, to je zatím asi jenom v podstatě nějaká štít, to nemá ještě žádnou tloušťku. Jo, to teprv. Bude. No, pěkné. Takže Hermiona zde se šejdry a jde se k rohlíkovi. Tady je zajímavý útvar. Skalní. A tam už se rysuje rohlíkovic rezidence. Vy, kdo jste viděli druhou část vlastivědné, nebo druhou vlastivědnou vycházku po serveru, tak víte, že už jsem tam u rohlíka byl, ale tehdy jsem ještě nevěděl, že to je jeho. Myslel jsem, že to už je po někom pozůstatek a ono to bylo teprve výstavbě. Byla tam záhadná cedulka, zde bydlí A, nebo tak nějak. Ale pravděpodobně to byla nějaká moje chyba na mém počítači, že to neukázal celé, protože tam snad uvidíte za chvíli na cedulce, pokud teda dneska bude čitelná, tak by tam mělo být víc než jenom A. Takže zde vidíme rohlíkovo sídlo se šejdry. Přes den počkáme pak do noci, aby to mohl porovnat. Stíny ubíhají hezky. Voda se vlní. Kůň se stále vznáší, jak se dívám. Aha, i mraky vrhají stíny. Tady je schovaný kůň. Je tam? Je tam. Nazdar, kůň. Takže počkáme na... Až zapadne slunce. Efekty zase. Až zapadne slunce, aby při svitu svíček jsme prohlédli rezidenci. Ale už začínají být vidět ty louče. Jo, už se stmívá. Tak jdem dovnitř. Tak furt mi to dělá error asi. Zde bydlí a dívej. Nějaký záhad. Viděl jsem video a je tam ve skutečnosti víc. Nápis delší, nevím, divné. Tak a tady vnitřní pohled, jak to vypadá při svíčkách. Je to trošku do žluta, ale není to tak do červena, podle mě do oranžova, jak jsi to měl ty rohlíku. Zase nějaké ty světelné měsíc tentokrát dělá frajeřinky.
měsíční svít, stíny ubíhají. No, efektní. Takže takhle vypadá rohlíkovo sídlo v noci. Ještě zvenku a už vás nebudu trápit. Budem pokračovat ve videu. Tohle video jsem natočil už poté, co bylo to video, ve kterém je, už bylo natočené, a tohle vložím doprostřed dodatečně dotočené. Takže takhle to vypadá v noci při osvětlení zloučí. Myslím, že lepší. Ne. Tož tak. Toť vše. Takže jsem v nedru, zrovna je tu nějaký vidr, tak ho zrušíme. Využiju tady mého postaveného zařízení, teda mě nemůže. Princip tady toho je, že to jsou half bloky, které jsou ve výšce 2,5 bloku. Pod tím je prostor na výšku 2,5. A jelikož vidr skeleton má výšku 3, tak se tam nemůže dostat. A naopak, když se tam zrodí přímo pod tím, protože je to postavené nad křižovatkami, kde jsou místa, kde by se měly vidrové právě rodit, tak zůstane uvězněný. Ta výška 2,5 umožní, že tam vznikne, ku podivu, i když má výšku 3, tak onoho to algoritmus v té výšce 2,5 zrodí, ale pak je jakoby uvězněný, stojí tam a nemůže se hýbat. A když vznikne takhle bokem, tak stačí, že se tady můžu schovat a on na mě nemůže, takže to ulehčuje práci. Práci, zábavu. Tady ještě skeletona pro jistotu. Tak, no ale proč tu jsem, je teda, že jsem chtěl nasvítit tu Blaze farmu. Tady jsou nějací Blazeové, tak já už si loknu rovnou té odolnosti. Tak, a jsem v zásadě Blazeové, už na mě nemůžou. A tady je Blaze farma, která podle mě, když přijdu blíž, tak se podle mě aktivuje a Blaze normálně spawne. No jasně, to jim nemůže stačit totiž. Budu se tvářit, jakože nemám tu, protože zatím nehořím, zatím ta potion vlastně mi je, ani jsem ji nemusel mít. Teď jsou pryč, tak já tu rychle udělám glowstoneový disable, pokud možno. Už. Budu se snažit, jako bych tu potion neměl schválně, jestli by se to dalo dělat rozumně i bez ní. Já si myslím, že by to šlo prostřelit ty mříže. Já je neproseknu a oni by je nemuseli asi ani prostřelit. Dobrý, takže částečně už je tu blokuju. Tady by to chtělo na délku asi 4 kostek pro jistotu. Na každou stranu takovýhle kříž. Ten už vyletěl. Tam na tu stranu taky potřebuju, takže to tady prokopnu. To bylo moc. A rychle tam vrazím. Au, au. Ty seš tady. Wow. Ale furt nahořím, furt by to ještě i bez poušnu bych to dal. Teď ten nahoře už je blbej, ten bude nepříjemný. Ten je daleko, toho bych musel lukem. Spadnu někam dolů, do lávy, to by bylo nemilé. Co ty? Blbě, dobrý. Ještě jsem mu to vrátil, dobrý. Co ty? Banzai. A co spadlo z toho gasta? Spadlo něco? Kde jsou nějaké kuličky? Zůstaly nahoře? Já tady mám cestičku nahoru. Podíváme se. Ne, tak ten byl někde. Gast byl mimo. Z toho nic nepadlo. Nebo padlo jinam. Tady každopádně asi nic. Dobrý. Ještě mám 5¾ minuty toho poušnu. A tady mě čeká jeden blazík. Hehe. Výborně, tyčka je má a další se zrodil, takže tady to je ještě stále nedostatečně osvíceno. Wow. Co s ním? Já otřelím lukem. Ne.
Cože? To jsem ho střelil ani nevím jak, to mi jenom uklouzla ruka. Ale zařval, tak asi je po něm a už se rodí další. Kolik tu mám? 3, 4? Ne? 1, 2, takže 4 už jsou. Zbývá ještě tady na tu stranu 2. Sletím do lávy, to bude sranda. Ale mám vlastně, teď mám dokonce i do lávy, můžu sletět, aha. To bych vyplaval. Kde? Tam na tom rohu. Tak co, pojď nahoru. Ne? Frajere, no vidíš. A ještě. Zatím jim to moc nejde, netrefujou. Máme tu nějakou návštěvu, jak se zdá. Já teď nemám čas zrovna si s nimi psát, ale jinak návštěvám jsme tu hodní, když se někdo přijde podívat, tak se s ním tady dost bavíme, klidně. O, další. Tak, tady zůstala tyčka, ne, ten glowstone dust. Tak co ty? Pojď blíž. Jdou. Zatím teda fakt mám štěstí, že mě nikdo netrefil, ale to není skill, to je fakt štěstí teďka. Tak, no a teď se pravděpodobně ještě můžou zrodit někde v těch rozích, tam ještě je rezerva. Takže by se dalo, tady se zrodil zrovna v rohu, no. Takže si vezmu nějaké pomocné kostky a teď zrovna nic nemám. Takže takhle nějak a zkusím si tady prostavět a tady dát glowstone, aby vykryl i ten roh a to samé na všech ostatních rozích. Jenomže nemám, budu muset asi half bloky použít. Někde ho tu slyším, ale nevidím. Tady glowstone. Ne, nechci trefit se. Tak, nebo nechci být trefen, tak. Nazdar. Dechni. Ještě? Pojď blíž. Najdeš? Tak lukem. Vylez. Mrcha. Sice padají kořisti do vody, do lávy, ale budíš. Takže ještě tady chybí rohový. Bych řekl, já vylezu si na ten glowstone, ať jsem ve správné výšce. Zase netrefil, to není možné, to je halus, tak. Jeden, druhý, ještě jeden, ne. Tak, a ještě jeden. Tak. A rychle tam teď postavit. Ne, no nevá, to je všechno jedno. A už tady asi do toho místa. Nedáš ho tam? Dáš ho tam, tak. A zbývá tady. Jo, je tu, to by odpovídalo tomu, že právě tady je to třeba ještě zabezpečit. To je tak blbě ten half. Že to tam nedám, protože... Wow! Ten se divně zrodil. Takže co tady? Tady budu muset ty bloky dát trošku jinak, abych tam mohl dát ten glowstone, tak asi takhle. Teď už mi to dovolí. Jo. A tohle zruším a pak uvidíme, jestli ještě někde nějaký vznikne a tam bychom dali případně ještě další glowstone.
Kde je? Tu je. Tak, a co teď? Bude klid? Takže tak. Takže takto je možno asi nejrychleji s nejmenší spotřebou materiálu zadisablovat Blaze Spawner. 4 kostky na každou stranu kříž od spawneru a v rohu potom ještě jeden glowstone. Tam to nedosvítí. Jestliže glowstone svítí 15, tak tady je světlo 14, tady je 13, tady je 12 a tady by bylo 11. A 11 už se můžou zrodit. Takže tam právě je to místo, kde ještě by to, kde to musí se pokrýt tím dalším. Ovšem otázka, co uprostřed, tady je 15, tady je 14, 13, 14, 13, tady někde 12, jo, takže tady to vychází, mělo by to být všude, jestli dobře uvažuju. Je to teď možné, že to je tak, že je tu jenom třeba jedno místo nepokryté a v tom případě to bude chvíli trvat, než by se tam objevil, takže já teď to prohlásím za úspěch a přitom možná, že tu mám třeba jedno místo nepokryté, kde za tuhle chvilku, co tu čekám, tak se tam ještě, jo, ten algoritmus ho jakoby nestihne najít ještě to místo, když on prohledává 8x8 prostor, o výšce myslím 3 nebo 4. Víš, jsme jiné videa ze singlu, kde podrobně rozvybírám, jak spawnery fungují a stavím případně Blaze farmu. Takže tady máme nachystáno pro případnou Blaze farmu zabezpečeno. Tam je dole zase Wither Skeleton. Tady už na mě čekají další dva, výborně. Tak, takže to je první část dnešního úkolu, který jsem si dal. A tady máme ty vidry. Pojď, nevylezeš? To je škoda, protože to spadneš dolů zase, když vyskoč. Nebuď, tak pojď, no vidíš. Třeba mi dáš lebku a ona by spadla dolů. Jau, to jsem vlezl do... Jejda, co jsem to zmáčkl. Waypoint. Blbý, co? Nedošáhneš. A došáhne, ha, už mi ubývají. Dal mi Wither efekt. Abych to tu měl spravit, ať tu nikdo nespadne. Glowstone už nebudu potřebovat. Další věc, co tady ještě dělám, je, že jak tu občas lítají totiž ghasti a střílejí po mně, tak tu dělají díry do té... do tady té měkké věci. Netherrack, myslím. Ne, Netherrack je to. Tak já to postupně dláždím buď tady těma cobblestonama, nebo právě tady těmi cihlami. Tady jsem rozebral celou jednu boudičku, kde právě se uvnitř rodili taky Wither skeletoni, takže tady jsem jim taky udělal tu věc, aby byli uvízlí, když se tu zrodí. Jinak tady je bedná, kolegové hráči, kdybyste chtěli, tu jsou meče z Wither skeletonu, asi žádná sláva, ale můžete si je vzít, jestli vám to k něčemu je. Tak, a mně už došla ta ohnivá, tady je, hele, zrovna ghast. Ale já jsem chtěl ty vidry, ale tak já si ještě loknu zase odolnosti. Nebudu to hrotit kvůli tomu, že tam jsou teď ti blazové. A tady ty dva vidry si nalákám pod... Ano, už mě uviděl ghast. Pojď, tady. Co, vy nemůžete, co? Aha, vy jste tady taky uvízlí, chudáci, no to máte blbý, tak dívej. Tak, vyřešíme. A co ty, pojď blíž, abys to z tebe spadlo tady někam, výborně, tak. Blíž, blíž, ještě blíž. Ne, ne, neutíkej přede mnou. Tam za to, kvůli tomu vozit nebudu takhle vysoko. Ti se tady hodně rozčilujou, blazové. Pojď blíž. Dobře, že gaz lítá tak nějak náhodně, on se nenechá nalákat, on nejde za mě prostě. A jo, teď už je blízko docela, to bych mohl. Ale no tak. Blazové do toho jedou. Je tam někde? Je tam. Tady toho si taky pak klepnu, abych měl na ty. Ježiš, ty jsi daleko, to tě kašlu.
Můžeš tu vidět, že jo? Aha, tebe jsem přehlíd. Šup, ježiš, dechni. No vidíš, tak co z tebe spadne? Nahoru všecko. Těch gastových, co, těch slzíček, nebo co to z nich padá, tě už mám taky docela dost, jak jsem tady právě stavěl ty halfblokové pastičky, nebo jak to říct, tak jsem jich tu docela dost povraždil. Jo, tady někde je ten, jak se mu říká, láva, něco. Tady nemůže skákat, chudák, má to tu úzké, ale tihle už jo. Tak, ty jsou právě na odolnost proti ohni, takže teď jsem si získal víc, než jsem jich zatím vyrobil. Tady máme zase nějaké otravné, tak nám dají tyčky aspoň. No vidíš, to už je lepší. To už si blíž. Slyším nějakého toho. No je tu fakt kostu. Ale zase jsem spadl do té díry, proto si je právě zavírám. Ano, no ty už jsi zase daleko. Au, jo, to, ježiš, to bylo škaredé, takhle jsem podobnou dírou, tady to ji udělal ten totiž, to ji určitě udělal ten hajzlík. Gast, takhle jsem minule přišel o veškeré své, to jsem vám možná neříkal. Jsem tady sletěl přesně tady podél toho sloupu až dolů, tady dolů do lávy. Komplet vybavá všecko diamantové, výzbroj, brnění, všecko oenchantované, prostě všecko na max. Tak jsem o to komplet přišel. Při dvou urychlených výpravách, že jako abych se k tomu, abych to zachránil, jsem přišel i o to další, co jsem si na ty výpravy vzal, protože jsem zbrkle se tam vrhal a prostě všechno to nakonec despawnlo, takže jsem to všechno enchantoval znova. Já už nemám ten, že? Ten lektár už nepůsobí. Kde jsi? Už konec randy, zruším tě. A hlavně tu díru bych chtěl najít a zalátat, ať už do ní nespadnu po druhé. Tady, že? No je. A já zase nemám nic. Jeden kámen, jakž takž. Takže si tu někde kopu třeba tady tohleto. Kde je zas? Aha, ještě mám lektvar podle zavináčů, které se ze mě línou. Jo, tam je. No teda, ty jsi to tady rozkopal. Škaredě. To nebudu mít tolik kostek. No tak nebudu čekat, až půjdeš blíž, prostě tě sejmu. Asi tak. Jejda. Evidentně může běhat, takže se nezrodil pod tím, ale někde bokem, takže ještě budu dále zase zadělávat těma halfblokama další místa. Ale tam ten je možná uvízlý. Není, taky je volný. Tak pojď, přesto nemůže. Stačí tím pádem jenom takové pruhy, pokud je jenom o tu možnost se ukryt před nimi, aby nemohli, tak tohle zastaví. Stačí se tu udělat takovou nějakou jenom síť, by asi stačilo. Další tady se schovává zbabělec. Tak, co tady?
Další věc je, že to za všechny ohně ruším, protože že jo, kostlivci taky se, pokud vím, spawnují jenom v nějakém světle minimálním. Takže to mi kazí hon na kostlivce, když tu hoří věci a osvětlují. No, nemám kostky momentálně a nebudeme to zdržovat. Takže jdu zase zpět a teď budu připravovat ten nováčkovský balíček, jak jsem říkal. Ještě se tady můžu zbavit do bedny, zase vyhodím ty meče od Vidrskeletonu. Jeden meč, ale celkem zase slušná kořist, když se na to tak podívám. Tak, jsou tu někde ještě nějací vidhři. Dobrý. Blaze Spawner je zajištěn. A potkáme se zase až někde v mé základně. Takže jsem zpátky doma, kde mimochodem od minula zmizela ta moje boudička. Tu jsem srovnal se zemí, tam do toho podzemního skladu se chodí, tady teď tudy. Tohle jsem zvětšil, že to čtvercové. Bylo to vlastně poloviční, tady to končilo předtím. A tady je to vidět, tady ten původní tvar ještě zůstal tady u té části a tu taky asi zvětším na vlastně dvojnásobek. Takže to bude mít už dost velký pudoris, protože tady se mi nevešlo sklad. Vlastně chci, aby když stojím uprostřed, aby kolem byly bedny, na které dosáhnu. Můžu si z nich brát věci. No ale teď tedy mám za cíl vyrobit si... To můžu tady rovnou, nemůžu, nemám ani cobblestone. Vyrobit si brewing stand, nebo si pro veřejnost veřejný brewing stand vyrábět. Takže cobblestone a zlatá tyčka, to je easy. Brewing stand máme, ale chci tam dát taky nějakou bednu s nějakými pár aspoň základními prostředky na to vyrábění lektvarů. Takže co jejda? Pojď. Tady si vyhážu akorát, co jsem donesl teďka z toho nedru. A já mám všechny snad ty brewing věci. Tady byla, když si původně se chodilo ven, tady je to teď zazděné. A bednu ještě jsem chtěl vyrobit, nemám, tady mám asi dřevo nějaké, nemám, tady mám sklo, ojoj, tak se možná ještě budu vracet. Co mám tady, tady dřevo nebude, ale tady mám propriety. No budu se vracet, už to vidím, takže co tam dáme davu, dáme jim tam tohle, půlku, 16 blaze rodů, dáme tam na dust, aby bylo něco, nějaký ten střelný prach, aby šli udělat házecí cukry, nepotřebuju, ty si když tak vyrobím. Těch spider eyes moc nemám pavoučí farmu zatím ani nic. Takže tady máme, tohle by byla základní sada, hlavně nedrvarty potřebují, to je na prodloužení, to je na házecí, to je na tu verzi 2 zesílení, když si to rozdělí na prach. Z tohohle se dá dělat taky tam magma cream, když tam přihodím, to tam ještě přihodím slimy a budou potřebovat tohle a hafo skleníček a vodu. Glowstone si vyrobí tady z toho, co ještě, z čeho se ještě dělá jinou, zbytek už smůla, budou si muset sehnat taky. Tak, mám tu sklo, ani sklo tu nemám, takže musím vyrobit, jo, a skleníčky si tu dám teda, oj. Ty svoje si tu zatím dám zpátky. To tu můžu přihodit, co jsem teď přinesl z nedru. Tak to už tu nevejde, tak já to dám do bedny k ním taky. A to by bylo zatím. Tady něco k tomu užitečného není, tu je sklo, ale jiné, z toho skleničky neudělám. No,
jsem dal sklo. Zde. Dvanáct, šest, patnáct, osmnáct skleniček bude stačit, bude muset. Tak to. A pak mě ještě napadlo, teda, jo, chci udělat bednu. Vezmu si dřevo. Ne, do pece ne. Jednu bednu a pak ještě jednu. A to bude na to a na to, možná tři bedny pro jistotu, 3x8, 24, to mám víc, než potřebuju. Tak, jo. Tři bedny. A potřebuju kýbl, vědro a nabrat vodu, protože na poušny potřebuju vodu a dám jim tam teda ty slimy. A budu potřebovat cedulky, abych tam popsal, co jsem tam dal. 6 cedulek snad se vymáčknu na 6 cedulkách. No a teď se mi tu nevejde, ještě jsem teda chtěl ten začátečníčky, tak to ještě se vrátím. Teď půjdu udělat ten brewing stand veřejný. Abych to teda, asi jsem to pořádně nedopověděl, že teda jsem viděl poslední rohlíkovo video, Lord Rohlík, myslím, že má Nick na YouTube, říkám to dobře, snad jo. A tam teda pořád ještě zaznělo, Rohlík je majitel serveru, a tam zaznělo, že pořád ještě přijímáme nové hráče, takže jak jsem říkal, kdo by si chtěl s námi, se mnou zahrát, je možno. Jsou tu hodně lidí, ale abych to nepřechválil, zatím to je takové, možná tím, že je tu tak málo lidí, ale jakoby ten dojem z toho je, že se hodně hraje jakoby každý sám na společném serveru. Chatujeme u toho, povídáme si, ale jakoby, že bychom spolu stavili vyloženě, to jsem tu ještě nezažil, že by k někomu pomáhal, nebo někdo mě, nebo prostě se nějaký společný projekt vytvářel veřejný, třeba, že si postavíme dohromady něco. To bohužel nefunguje moc. Tak doufám, že s přílivem nových lidí se to změní, no, uvidíme. A proto teda, protože já jsem to měl nápad hned, když jsem tu přišel jako nový a viděl jsem, že tu je bedna, ve které je free brnění. Už jsem tam taky přidal i svoje, i nějaké meče, protože mám stejně jako původně, myslím, že Wolf s tím začal, tak mám taky farmu na zombíky, takže z nich padají tyhle věci, takže tady je prostě hromada brnění pro někoho, kdo začíná, kdo přijde první den hned ze spawnu, tak tady si může nějaké na lítačku brnění, na donošení si vzít. A takže jsem pojal nápad právě udělat takový ten startovací kit, že by tu byl pro nováčka, kde by prostě v jedné bedně bylo takové do začátku všechno možné. A no, psi vypuštění, tak asi slyšíte štěkot. Ne ve hře, ti jsou tady taky, ale venku. Takže, ale myslel jsem, že už žádní noví nepřijdou, ale jak jsem teda teď se dozvěděl, ještě nové berem. Takže budete-li vy mezi těmi novými, tak tady už na vás bude čekat. Jsem si nevzal lopatu, že ne? Ani vodu do toho vědra. Je tu někde voda? Určitě jo. Tam už vidím mezi stromy nějakou. Tak to na vás bude čekat startovací sada, kterou dnes uvidíte, jak budu připravovat. Takže veřejná, jak to nazvem, palírna, všechno, jo, to by mělo být vše, co jsem do toho chtěl dát, dáme tady tedy nápis, palírna to je jako pec, lektvarovna.
nebudu tam vymýšlet, jakože kdo má doplňte krabici nebo tak prostě. Třeba to někoho napadne, že by tam mohl dohodit něco zase svého. Tak, to by byla lektvarovna a zbyly mi dvě krabice pro tu startovací sadu. Ale kráva hned využila situace. A proto se musím vrátit zpátky na základnu. Tak a jsem zpět na spawnu, vyrobil jsem si všechny potřebné věci. Takže to dáme tady. Dám tady uvítací bednu někde do těchto míst. Stačila by asi jednoduchá, ale budíš tak. A vyrobil jsem kompletní sadu ocelového nářadí, včetně motyky, což je možná zbytečné. Pak tu máme kompletní železné brnění. 13 obsidiánů, 10 na portál a 3 na případné enchanting table později. K tomu jsem měl zapalovač, který nevidím. Tak ještě budu muset skočit pro zapalovač. K tomu portálu. Kyblík se hodí do začátku. Luk a 28 šípů. Stek mrkvíček na jídlo. Mě moji první mrkvičky tady dal Zonis, když jsem přišel. Málem jsem umřel hlady. Stek uhlí na pochodně. A to by bylo vše. Ještě to křesadlo teda. Tam nemám tady náhodou železo, nemám. Škoda, no. Tak křesadlo pak ještě doplním. Případně ještě si mi něco napadne. Zároveň to nechci přehánět, aby, že jo, abych tu hru moc neulehčil, to by pak taky třeba je nebavilo. Ale to už si musí uvážit každý sám, jestli si to vezme, nebo se na vlastní pěst začne protloukat od začátku. Takže to by měl být takový vstupní dárek pro začátek. Nevím, teď mě nenapadá, co ještě by se tak hodilo úplně na samém začátku. Všechny, snažil jsem se to nedávat žádné suroviny, to uhlí akorát, ale jinak ať si dřevo natěží případně a všechny další věci, které jsou potřeba. Takže teď tu dáme cedulku. Dáme tomu osadnický kit zdarma do začátku. Tak. Takže tohle tady na vás čeká, když přijdete. To jsem vlastně ještě neřekl. Jak se dostat na server? Do odkazu dám adresu serveru, adresu na Dynmapu, abyste se mohli podívat na dynamické mapě, jak to tu vlastně vypadá. A adresu serveru, protože se můžete klidně připojit, pokud máte originální Minecraft. Je to pouze pro jako origoš, ne, neuloupený Minecraft, tak se může připojit kdokoliv, má automatický status hosta, návštěvníka, a to znamená, že můžete pak libovolně chodit po serveru, kam chcete, ale nemůžete nic rozbít ani postavit, prostě žádnou vlastně manipulaci s kostkami nemůžete, můžete se jenom dívat. A na spawnu potom jsou, to jinak můžete vidět i v prvním díle mé série odsud, jsou destičky s nějakými prostě informacemi, které potřebujete vědět, jako vůbec idea serveru, pravidla nějaké a podobně. A je tam i odkaz a já ho dám i do asi i do popisku, nebo nějak to tam napíšu, kam se obrátit. Je tam odkaz na dotazník, který je tím hlavním, co vlastně rozhoduje o tom, jestli vás na server přijmou, a pokud vás to prudí, že jako otazník vyplňovat, tak pokud vás ani po přečtení těch otázek, je tam asi 5 otázek v tom dotazníku, pokud vám ty otázky nebudou připadat rozumné, tak asi nejste vhodní pro tento server, protože prostě z těch otázek pochopíte, o co majiteli jde, proč vlastně ten dotazník. A pokud jste tí správní pro server, tak si myslím, že nebudete mít problém ten dotazník vyplnit a zaujmout nás. Takže
Tolik pro dnešek, mějte se.